Ahoj, jsem Luky a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme banána a máme tady novou mapu, tak uvidíme, jestli ji budeme hrát. Takže necháme se hezky překvapit, teďka budeme hezky votovat. Oh. Akorát vůbec se na ně nevím, jaká je ta nová. Řekla bych, že tahle ta poslední úplně. Garbage Graveyard. A vypadá to, že tady budou další dvě mapy nový. Možná. Jo, možná do budoucna, no. Escape, já chci možná ty dva banány. Ty chceš... Už jsem, tak ne, asi vyhraje s Escape. Co jsem tak četla komentáře, tak prej, když tam jsou ty dva banány, tak nejde o to, že máme utíct, ale o to, aby jsme přežili. Jestli to je pravda nebo ne, nevím. Od té doby jsem ještě tuhle tu dvojku nehrála, jenom ten útěk. Ale banán nejsem. A Venda taky ne. Ne, já jsem se teďko vymknul nový skin na banána. Jaký? Banán s plechovkou na hlavě. Dobře, to nevím, jestli bych asi chtěla. Spíš asi ne, ale jinak nevedí. Čísla 888. Ok. Jinak ten skin si můžeš odemknout pomocí kódu FREEBEANS. Jo. Co, jak jsi to jmenoval. Je to v lobby, tam máte, když tak to tam napsaný. A já si myslím, že většina lidí to ví, já to teda moc nedávám, ale proč ne. Tady někdo dělá teda puzzle. Jo, akorát jsem sem šla taky pro, nebo spíš jsem to chtěla najít. Mám to. Super, kolečko je, tady si vezmu hezký koníky samozřejmě. A jo, tohle je taky hotový, ten koník si vezmu i tak, to nechápu, jak nikdo nemůže sbírat koiny. Já je sbírám. Já taky. Já právě taky, samozřejmě tady si vezmu koníček, slyšela jsem banána, což není asi dobře, ale vypadá to, že šel pryč, takže dobrý. Takže ještě tady koníček si vezmu, že jo, ale sbírejte ty koiny. Ale to nezbíraj, smrtci. Maki... Tam byla past. Já myslím, že Makina tam uklouzla. No, vždyť já jsem klouzla. Aha. Jo, to byla celkem jako dlouhá past. Jo, řekla bych, že ten banán jde sam směrem. Že Maki takhle uteče, nebo uteče. Spíš si myslím, že ten banán tam bude hezky číhat. Nebo taky ne, takže se tam Maki vrátí a bude dělat dál puzzle. Já zatím donáším ty dorty jenom, protože těch dortů jako teďko jsem měl hrozně moc. Jo, já jsem žádný neviděla. Takže, sorry. V pohodě. Bana, dobrý. Já za to aspoň dostanu Maki expy. Jo, to je pravda, to je pravda. Já jsem si udělala krásný puzzle a sbírám si koníčky. Máš tady ještě nějaký banán? Ne, ale je tady koníček. Máš tam ještě banán? Ne, koin jenom. Jsi řekla, že máš tady ještě nějaký banán? A jo. Já, co? Jak jsem myslela dort. ne zrovna banán, ale dort. Bože. No, stává se, jo? Někdy se člověk přeřekne a tady je banán. Dobrý, ale jde po někom jiném. Ještě říkám si, že jedinej ten dort a to je všechno, ne? Ještě ten dort chybí. Ale taky jako nevidím, nebo asi jsem prošla celkem dost kus mapy, ale ještě jsem nenašla dort, takže ho někdo asi má u sebe. Jo, tady. Týpek ho má u sebe a banán, takže zdrhám. Asi mě viděl, Maki, utíkej. Ono zbývají dva. Jo, a je na tom pas zrovna u toho dortu, no to je fakt skvělý. Ale je už jenom jeden. Oh, super. Maki je už připravená tady u konce. Já jsem napsal, že je jeden dort. Jeden dort a ten banán zrovna byl tady. Dobrý, ne, Maki neutíká. Ok, chtěla jsem říct, že už uteču, ale bohužel co se dá dělat, že jo? Maki si bude muset počkat. Běhat už asi pro ten... Mám ho. Super, ty jsi ho našel nebo někde jako byl? Našel, nebo? Našel, on tady byl za rohem. Jo, tak, Maki si musí vytáhnout triko, protože si ho to... Ano, můžeš utéct. Maki uteče jako první. Ne, ne, že bych byla strap, jo, ale možná jo. Ty jsi tam kempila. Jo. Jo, Maki, ne že by strap, ale tak když už chyběl jenom jeden dor, tak... Bože. Já jsem to oběhla a nenašla, tak jsem si tam čupla, no. Hele, dokonce tady další kód ještě koukám. Jo, Venda, teďka na ty kódy. Okej, nevadí. Nějaký banana split 150 a dostaneš za to novej skin na tu past. Tady, hele, kde seš? Ne, já se dávat nebudu, až příště třeba. Hele, tady máš kód na ten banán s plechovkou. Jo, tak to se mi nelíbí. Plechovka fazolí na sobě. To se mi fakt nelíbí. A pak máš tady vepředu máš tu past.
Ne, to není past, koukej, co mám na zádech, ty tohle. Banán. Jo. Já bych dala možná, oni chtějí tyhle ty, ale tohle jsme teďka měli, tak proč to dávají znova? Já jsem napsal, že ať dají poslední, no, tak já nevím, no. To nevadí. Třeba ani nechtějí třeba ty dva banány, to je přitom je to jako super, že jo. Nevadí, tak třeba zkusíme do té třetice a třeba nám to pak jakože vyjde zároveň ta poslední mapa a zároveň ty dva banány. A třeba ne. A třeba taky ne. Maky si jde hned pro coiny tady. Coin. Mám taky. Vážně tady jako je ten a on si jako nevezme? Coin. Coin. Já už jsem u puzzle jednoho, počkám, než on se teda spavne. Jasný, já už mám dortíček. A tady to oběhnu, kdyby náhodou tam něco bylo, jasný, tamhle dort. A kolečko to rovnou udělám, že bych pak na to zapomněla. Týpek mi tady na to kliká. Jo, to vždycky nemám moc taky ráda, když se jako k tobě někdo přesere a chce to... ti jako pomoct, ale moc tak seš demen, proč to furt otáčíš jak idiot? Jo, pak to dopadá takhle. On to furt otáčí do kolečka, můžeš mi to vysvětlit. A zase. To ti asi nevysvětlím. Ten banán jako hraje, nehraje takový jako... No. Divné. Já musím najít ten dort, já zase totiž nevím kde. Taky nemám nikde, no. Jako mám ho v ruce, ale já zase nevím jako kde se nachází ten velký koláč, chápám se. Koláč. Nebo ten velký talíř. Koláč, co? Velký dort. Dort. myslím si, že už bychom asi tohle neměli hrát, Vendovi zase hrabem. Hele, mám čísla. 5, 1, 6. Ale mě by se spíš hodil ten dort. Dort nebude. No, to nebude, protože ho nemůžu najít. Dort už došel. Jo, tady, počkej, golem s dortem. Tady někde. Ha, mám ho, jaha, on tam je totiž banán, tak nic. Tak, Maki, utíkej, zkusíme to oběhnout. Jo, tak to... Jo, aha, totiž ten dort kempí u toho dortu, teda banán kempí u dortu. Jinak, co jsi říkal za kód? 5, 1, 6, ale já si říkám, cože, dort kempí u banánu. 5, 6, 1? Ne, opačně, 5, 1, 6 jsem říkal. Aha. Maki na mě zase neposlouchá. Ale jo, jenom prostě no. Jsem to jenom obrátila. Pane, čekám na důvod. Aha, no, protože to nevadí, dala jsem poslední dort. Maki utíká a tím pádem už máme všechny puzzle. Teďka už jenom vyčkávat pomalu, ale jistě k otevření naší únikovky. Takže si jdem najít ty dveře, které opět nevím, kde jsou. Dobře, no já kempím. Já vždycky na ně totiž nějak narazím jako záhy a pak je nemůžu najít. Stává se. Ty bogo, tak to jsem se lekla. Co se stalo? Vylezl banán ze dveří, kam jsem šla. Joha, našla jsem ty unikovku. Joha, on tady i banán. 13 sekund. To dáme. Tak jo, já už tam běžím. Běžím do escapeu. Jo, já zase nevím, kde je. Dělej! To si děláš srandu! Víš, co se stalo? Banán tam byl. Čekám u těch dveří, už se to otvírá a přijde banán a sežere mě. Přesně na ten jeden hit, víš co už. Protože už víš, došel ten čas, no já se na to vykašlu. Maki unikla, takže dobrý. No i to se stává, já bych si počkala těch 30, tak ne. Těch 30 sekund a uvidíme, co dáme. Uvidíme, napsali jsme do chatu, že někdo s náma jako hraje z Čechu, tak dobrý. Je poslední mapa, teda ta nová mapa. A zkusíme dát ten druhý mod. Nevím, možná se nám to povede. Mám kolik? 12%, takže asi banán nebudu, ale to nevadí. Kolik máš ty, Vendo? No, 13. Tak už mám 11, už se mi to změnilo. Holty, kdyby se nebyly banáni, tak to nevadí. Teď ale uvidíme. Bylo by to super. Hele, koukej. No. OK, tak aspoň máme tuhletu mapu. Zatím vypadá dost zajímavě. A teda my jsme jako... To hustý. To vypadá jako kdybychom byli v nějakém smetišti. Jo, teďka jsem to chtěla říct taky. Tady je takový oslizlý, to je všechno takový... Jo, aha, on je zrovna Golon a Kluky.
No tak to jsme mrtví. Jo, to jsme mrtví. Tak jo, udělala jsem jeden puzzle. Ty prou instantně po nás. Víš, jak našla můžeš. Jsem dort. No. A věřím tomu, že až tam půjdu okolo, tak zase... Banan! Ne, ne. Ježiš, a z druhé strany je druhej. A je. Tak jo, Maki už zdrhá. Nemuseli by mě zrovna zabít, že jo? Což si myslím, že asi... Víš čísla? Ne. Super, už jsem kousnutej. Já jo, vím čísla. 4, 1, 2. Jo. 4. Nech mě bejt. Musíš mě kousat furt. Dá jsi to? Jo. Já mám ten dort a nevím jako kam s ním. Kam s ním? Chápu. Já jsem ho našla jako, jo, ty jsi tady vedle mě. Jo. Já jsem ho našla úplně jako záhy. To obrátil. Pardon, teď, dobrý. Tak zkusíme najít dort spolu. Jo, tady je únik. A já nevím, já jsem tudy šla nějak, nevím, kde to bylo. Jo, tady je! Tady, pod zemnou, tady. Už běžím. Kojník. Ještě jeden, potřebujeme dort. Maky kojník, tak si beru kojník. Ha, tady máme puzzle. Pozor. Jo. Hele, tamhle je ten dort. Já to obejdu. Nevím, že má holka, dobrý. Už má ho. Můžete se schovat tady spolu? No, můžeme, anebo můžeme najít východ. Možná už pomalu jo, no. Ježi, on je za mnou! Dobrý, mám východ. Ne, neboj, on tě nezabije. Já vysmlouvala jsem mírovou smlouvu s banánama. Maky, a za co... Počkej, cože, ne, kuky mě chce zabít, no tak to ne. Za co si to s nima vysmlouvala? No, že nás prostě jenom nezabijou. Dobrý, skáče. Lidi, tak můžeme zase prohlídnout naše banány, které by nás měly zabíjet. Mně se hrozně líbí ten kostlivec. Jo, my fakt musíme jako tu jednu přežít, jo. Minutu. Aha, takže zrhej. Mhm, super, takže utíkej. Do hajzlu. Ne, pohoda, teď už můžem. Nebo můžem se obětovat, Vendo. Teď jsem ti rozuměl, teď už umřem. Teď už umřem? Nebo se můžeme obětovat? Ne. Jak ne? Ty nechceš, ale furt nám jeden puzzle chybí, anebo ta holka tam stále nedala ten dort. To je taky možnost. Což jako nedivím se, ale ten dort je tady, už jsem ho našla po třetí. Ale je, jako musím říct, že ta mapa vypadá fakt dobře, možná proto je tady ten banán s tou fazolí na té hlavě. Jo, když máš odpad na sobě. Jo, protože tady koukám zrovna na tu plechovku s těma fazolama. Takže to, vypadá to zajímavě. Ale škoda, že se tady ještě nedá takhle chodit třeba tudy nahoře, jak jsou tady takový ty pilíře nebo něco takového. Vypadá taky hustě. Je škoda, ne. Ale je to takový hnusný, jaký oslizlý, fujky. A uvidíme, nebo jestli přidají pak ty další zbylý dvě mapy, co tam můžou být, tak by to bylo úplně super. Úplně na prd, jak prostě když někoho sežerou, tak se přidá 15 sekund. Jo. Mohl být konec a mohli jsme přežít. Jo, a ta holka, co měla předtím ten dort, tak umřela. Teďka mám ten dort a jdu ho dát k tomu dortu. Mm. Takže to urychlím, anebo to taky... Jsem to stihla. Jsem to stihla, dáme si ještě jednu mapu, tohle byla taková jakože dlouhá, takže ještě by se nám mohlo povíst být banánem. Takže si počkáme. Krásně, začíná nám teda poslední hra. A nejsem banán. Já taky ne. Už jsem doufala, ale máme opět tuhle tu mapu, takže teďka tentokrát už budeme utíkat, když bude minutka, jinak ten dort už zase nevím, kde byl. Taky nevím, tak už ho vidím. Mám v ruce. Ne, nevidím, to byl jenom dort. Tak já si tady udělám rovnou puzzlíky. Jo, pozor, banán je banán v čokoládě. Jo. Yeah. A s tyčkou. Jo. Yeah. Přitom vidět dole vlevo. Že já mám jeden puzzle a budu mít i kolečko. Teda, kolečko už bude. Jsem teď udělal jedno. Jo, už chybí právě to moje třetí. Oh, banán, Maky, utíkej! To mě nemohl chytit, Nevadím. Já to teda tady nějak jako prskoumám a zkusím najít opět. Aha, já ani ten dort nemám v ruce. Ne.
No, až si mi ho jedna, jo, čísla je 667. Jo, okay. To už máme, koukám. Aha, dort? Ne, čísla. Jo, čísla. Vidím dort a vidím coin. Vidím coin. Zkusíme teda najít ten dort, ale ten bude někde tady dole, bych jako předpokládala. Ale jo, tady jsou ty čísla. Jo, ono bylo hned vedle sebe, tak to je zase fajn. Já dort tady mám, jakoby... Já tady chodím jak potrfená nějaká husa. Dva dorty už jenom. No, já mám jeden, ale zase nevím, kde ten dort je. Před ním byl úplně jako lehce, jo, on tam, jo, aha, on je u toho dortu, a už běží za mnou, sakra. Já nevím, proč jsem si myslel, že teďko řekne, že ten dort je lehce stravitelný. Nevím. On totiž kempí u toho dortu a zároveň tam ještě puzzle. Mám šanci, prosím. Dort? A dobře. Puzzle? Ne, puzzle jsem nestihla. Jseš mrtvá? Ne, nejsem mrtvá, ale puzzle jsem nestihla. Ne. Hol, ty blbý, ne, prosím, ne mě. Já to dělám. Já jsem ho teďka odehnala, no, a on se zase už vrátil. Běž pryč. Už se zase vrátil a holčina tady má dort, ten poslední. Jak to, že mě kousl? No, očividně to stihla. Mám to. Dobrý. Takže 30 sekund nám chybí, abych nezapomněla, takže dohledej si východ, který nevím opět, kde je. Ale jsou tady dva, viděla jsem dva, ale... Počkej, ten dort není hotovej. No, jedna holka má furt ten dort u sebe. Aha, sakra. Protože tam ještě nedošla, ale máš, jo, našla jsem východ. Jdu k tobě. A vidím i banána. Jsem tu. Jo, ty jsi tady u mě, sakra. Schovej. Ne, on sem stejně nepřijde. A teď? Sakra! Ne, 3 sekundy, 2 sekundy. Jo, tamhle jde zprava, takže utíkej. Dobrý. Dobrý, utekli jsme, krása. Chci jsem to. Krása, byl jsi jako první. Jo, byl jsi jako první. Nevadí. Já bych to tady ukončila. Hezky jsme si zahráli 4 hry. Sice jsme nebyli banáni, ale to nevadí. Kódy si můžete zadat. Zahráli jsme si novou mapu, krása. Takže my se vidíme dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.